Tralala, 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 tralala. Tak čaute, fanoušci, mé jméno je Playket a vítejte u pokračování našeho Let's Play na hru Prototype 2. Na této hře se mně velice líbí právě tady tento menu, že když dáme pokračovat, tak se vcítíme rovnou do tady té jako pozadí obrazovky. Vidíte. Úžasný, mně se to hrozně moc líbí. Uí, já si běhám. What exactly did you do before you were a We priest? Are. Let's just say I've had a lot of tattoos removed. Enough said. Tak jo. Tak teďka půjdeme na první jako kdyby vedlejší úkol. Ten vedlejší úkol nám dá třeba nějaké bonusy, když chceme plnit ten hlavní, že nám to nějak zjednoduší, jestli to dobře rozumím. Tak. Takže prvně se musí, měli bychom se přestrojit za toho vojáka. A jo, to už máme. Výborně. Tak opatrně spustíme. Krása, a teďka můžeme začít si s tím hrát. Doktor Samuel Billingley. All right, got a name. Dr. Samuel Billingsley. See, he's a head researcher for Gentech. You're getting closer to Rook. Co se hrabeš odpadcích, ty chuligáne? Tak, to se nesmí. Takže jdeme najít toho doktora. Tímto směrem. Hele, hele, hele! Tam nějaký silný, toho bychom sežrali. Má tam značku na sebe toho svalnatýho a když jsou to vojáci, dávají nám jako bonus třeba ke zbraním. Že třeba si potom lépe míříme se samopalem. Ale proč zůstat schovaní, nemá cenu. Tak jo. Dej mi svou sílu! Tak jo, teď jsme nějak přesnější, nebo co? Aj, dělej. Jo, a už mě nevidí. Teďka kudy? Tam. Asi není moc daleko. Uj. Ukaž se nám. Tamhle. Aha, to bude někde tady. Aha, tam ho máme. Mám hlad. Co tady děláš? Aha, dáváš masky. Ha, já jsem dobrý. A já máme nové vzpomínky. No time for chit chat, I'm afraid. Your status report was due 24 hours ago. Well, didn't you get my memo? I'm waiting to see what the effects are on the Suarez family. Both parents are terminal, but the children seem to be exhibiting some fascinating viral outcomes. The kids with the stage 4 liver cancer. Yes. What's your point? Teď to moc nerozumím, jak mu tohle může pomoct, ale zdá se, že nějak jo. Takže teďka nám to myslím ukázal, kam teďka máme jít. Kde co máme hledat. Tak, tam tedy. Já jsem sprinter! Uiii. Ta hra je úžasná. Akorát, že je tak moc brutální. A někdy ta brutalita prostě musí být. Father Guerra, I'm at the lab. All right, listen, James. Black Watch and Gentech places use biometric security. Retinal scans, blood tests, things like that. Getting inside. Naskenování. Relax, father. It'll be easier than you think. Takže nejprve potřebuji nějakého toho vojáka, abych vzal podobu a mohl to odemčít.
Tak, super. Takže... dáme k tomu jít. Ano. Rukavička identifikována. Vítejte, paní Salomonová. Velice kvalitní systém. Cože? Negativ. Můj miláček. Lololo, mě si nevšímejte. Já tady jsem úplně normální. Hele, já to můžu otevřít. Počkej, ne, nemůžu. Tak nic. Tak jdeme dovnitř. Rukavička skenována, vítejte pane Playcats. Cože, tam jsem uložený. A já jim vůbec nepomáhám, nevěř se tomu. Já jsem proti ním. Genevieve. IP. Couldn't need access to that room if I'm gonna pick his brains about Rooks. Rooks. Tak kde pak ho máme? A nevšímejte si mě. Konzumovat jdeme. Mňamy, mňamy. Ale oni ho nějak sledujou. Takže to znamená, že ho někdo sleduje. Ale to můžeme zjistit, kdo. Takže... sežerem prvně tohoto? Já jsem hlídko. Yes, please. Co tak koukáš? Pusinko. Chceš pusu? Nebo chceš, abych šel jenom blíž a ty si tam provedeš to sám? Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Tak jo. Rup. To by mohlo bolet. La-la-la. Hej, ten chlápek, co mě měl hlídat, to zkazilo. Omlouvám se, pane. Čekaj, co udělá teďka, když takhle žduchnu. Sir. To je dobrý. Ano, pane. Tak jo. A jdeme. Čekaj. Plus R, takže najdeme stan toho. A Q. Takže ti to sledují, ti to dva, takže... zrušíme míření a... Hami papi. Hami papi. A... Hami papi. Kam pak zmizel? A co teďka uděláš, když vyduchnu? Jo, pady ode mě! Čigáne jeden. Bože, počkej, já tam ještě něco tam budu dělat, jo? Počítače. Myslím, že on neměl rád pravdu. Co mám zmačknout? ALT. Tady není žádný ALT. A zmaší červený trojuhelník. Jaja. Potřebná každý den. Světlo! A já hořím! Co teď? Opustit toto území. Mě si nevšímejte, já jsem normální vědec. Hej, tam je silák. Ne, já chci to silák, siláka.
Co tak koukáš, počkej, nikam nechoď. Jo, musím tam rychle jít, Aha, takže mutation alert, offensive. Verdict. Já si dám mutanta. Máte mutanta na rožní? Trochu méně soli, prosím. Takže mám tady, že raketová ruka. Házení větší poškození. Nějaká rychlost útoku je rychlejší normálních. A nějaký útok ze vzduchu, tak abych možná dal ten nosi rukou. Snad tomu rozumím dobře. Aha, tady jsou rovnou dva silní. Pro mě na toho venku se jdu podívat. Ne, kde? Tady stojí. A hlídka jako jo. A teďka se kouká na mě jak... To jde. On skočil. Já jsem normální chlápek, tak divíš. Proč musíš být před ním? Čekej, tak ještě jedno, tady tohoto. Well done. Super. Aha, větší poškození raketometem. Se podívat tam. A je, to je ta obludka. Tak si upustíme na svobodu, ne? Co tady je uvnitř, tam bude asi zmrzlina schovaná, že? Zdrhej! Mamo, co mám dělat? No, ne, já jsem mu nechtěl rozstřílet. Blbej krám, já jsem mu chtěl spapat. Ne, já jsem mu chtěl spapat. Já jsem ju chtěl spapat. Takže potřebujeme drápy, já zhořím. Já jsem ju chtěl spapat. Sničím tohle základnu. Chytej! Já mám hlad. Dám hami. Chutná jak vepřový. Daň... Zmáčknu tě jako marcipán. Úplně jako z něho dělá paštíku. Dá si uzený? Tak ještě jednou. Oh yeah. Já už mizím. Už jsem se navstekal dost. To je zase zajímavé u těch diváků, že tady těmto sem prostě jako snaží většinou vyhnout. Já tady si půjdu a on takhle uhýbají, že nechci mít s ním žádný problémy. Ten ohýnček je můj. Ne, ty nejseš máš ohníček. Dá si já. Tak, popelnici. Odpadky z popelnice, nejlepší pochutka, jaká jde sehnat. Hele, tam je zase nějaký. Ne, to je mozek. Potřebuji nějakého sežrat, nějakého vojáčka. Jo, už máme. Dobrý. Sežereme prvně mozka.
Oh. And then the old one. Tak. Chcem podívat na počítač. No, a co se koukáte, já tady hraju hru Prototype 2, se to jmenuje. A nekoukej, moje hra. Vyhrál jsem. Moc kecel, já nemůžu kecat já. To bych asi nechtěl takhle, aby mě takhle běhal podobně a ničil všechno, na co šlápne. Doslova. Granáta! Ježíš, to bylo hnusný, to bylo. Hey, počkej, všimni si z toho, když to trefím odsud? Tak. Shoot him. Shoot him, ne! Asi nemá dosah. Tak nic, kašlu na to. Trfil jsem tady něco dole? Asi ne. Nevadí. Silák. Tebe spapám. Tebe taky. S vámi to bude trochu zajímavější. Silák je tam zaschovaný. Toho mám pustit. Nic si nevšímejte. Jedno trefil. Au, to je hnus. Ale teď ho musím spapat, ne rozstřílet. Spapat, ne rozstřílet. Spapat, ne rozstřílet. Střílet! Kde je? Takže toto. Tak. Pro já nechci tu zbrání. Aha. Tak, aj. Pojď si. Jedna ruka, druhá ruka a oběd. Máme lepší drápky. Dám doggy. Takže já tady dokud kde. Aj! Kratší zmizím. Mám trochu hlad. Ham. Ham. Co tak vyplašení? Hezký zadek. Ham. Ty jo, měl se dělat špatně. Tenhle nešel dobře strávit. Tak nic, jdeme dál. Hop. Mě ta hra je úplně úžasná. Hlavně ta volnost se mně líbí. Hej, mozek. Dáme si dobrý mozeček. Že sleduje ho někdo, dáme takhle a kve. Je tam jeden, aha. Takový problémek menší.
Počkej, bych zkusil nějak odžduchnout. Koukej na mě, jsem zruda. Fuck, proč se mi tak musí koukat on? Ocas. Vy jste po svých. Já to kašlu. Se prostě spapám po svým. Jako malina. Man, it ain't right. Dr. Koenig. Koenig. Máš rád myší zadky nebo co? Tak jo. Já nic, nech mě chudíku malinkou. Ale ne. Kdo to byl? Kde se vzal? Tu se vzal. Jdeme na další vedlejší úkol. Ale počkej, to bylo trochu zajímavý. Neměli jsme nějaký zrovna rozdělený? Nebo že by ten mozek to pomohl nějak... velice zajímavé. Ne, on se koukal na mě. Je tam dole někde toto. Blbá strana? Já jsem to slyšel někde už. A kde to je? Prova, teďka mě nemůžete rušit, já hledám krabičku. Tady, tudy. Tudy už ne, musí být nahoru, ne? A nebo že už vím asi jak. Byl tady na té straně. Tak jo, Legwax. Už jsem zmizel jim z dohledu. Co dělá? Tady rozbíjíš vybavení, ty cigáne. Layer. Like hell you are. Tak jo. Už tu jsem. Ajaj. Kecajou. Oh, to je to ono, to je ta tru. Tady zkusím najít dozadu, snad se mě nevšimnou. A všimnou. No, tam taková. Dobrý den. Co koukáte? Ještě neviděli chlávka v takovém obleku, jako máte vy? Asi neviděli. Co je? Bastard. Co pořád koukáte? Aj? Za prvé, omlouvám se za výpadek. A za druhé, chcete vědět, co nás uvnitř čeká? Fakt chcete? Tak si počkejte na příští díl. Loučí se s vámi PlayCats. Pokud se vám to video líbilo, dejte like, napište hezký komentář nebo případně dejte odběr. Pokud se nelíbilo, tak dejte taky like, nějaký hezký komentář nebo případně odběr. Tak čau, mějte se a kecejte. Pa pa pa.
Repadá.